Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Čech Kabrňák Jsou mezi námi lidé, kteří jsou sto vynalézat. Je třeba si jich cenit. Mezi takové lze řadit českého vynálezce, který skonstruoval přístroj v podobě hodinek, jež umí indikovat vzdálenost mezi lidmi. V dnešní době přístroj nesmírně důležitý s ohledem na povolené koronavirově dvoumetrové rozestupy lidí. Je to šikula ten človíček. Co na tom, že Číňani už to vyrábí a dá se to u nich koupit. Ale soudím, že ten náš bude spolehlivější, protože hřib kolář vystrčil a piráti ví, že v Číně se vyrábí jen samý šunt. Lítají sice do vesmíru, ale Bůh ví, jak to je. Američané, sídlíci od 69. na měsíci, ví své a bedlivě je sledují. Ale zpět k tomu našemu vynálezu. Jedná se nepochybně o věc světového významu a proto se také musí světově jmenovat. Proximity monitor. A hned každý ví, k čemu má sloužit. A bude prý za babku. Přiznám se bez mučení, že bych raději uvítal vynález, který by vrátil do našich obchodů české brambory a české prasečí maso. Taky za babku. Ovšem tahle věc je nesmírně potřebná a nikdo nesmí dát na škarohlídy hezky česky řečeno pesimisty, kteří toto bohulibé dílo nazývají další zbytečností a pitomostí na trhu. Prý to nebude ve větší skupině nikdy dobře fungovat a hlava si brzy zvykne na spoustu poplachů, až na to přestane reagovat, jako na přehršli dopravních značek na silnici. Pokud někdo nedokáže odhadnout dvoumetrové rozestupy, navrhuji, aby na sebe navlékl duši z traktoru, nejlépe amerického, protože Zetor má duše kol zcela určitě menší a nepochybně méně kvalitní. Také by stálo za úvahu nelézt tam, kde je moc lidí, a může tam být koronavirus nebo terorismus. Ale to by nemohli vynálezci oblažovat svět, takže ke slovu by mohly přijít dvoumetrové dřevěné tyče, které by samozřejmě musely být kalibrované a projít certifikací v českém metrologickém ústavu. Kdo by neměl certifikát, ten by byl hamáčkovými podřízenými i těmi v civilu pokutován. Prosocky by ta tyč byla z nehoblovaných střešních latí, pro střední třídu z hoblovaných a pro zazobance, elitu a celebrity mainstreamu by ty tyče byly vyrobeny ze vzácných dřevin a byly by zdobeny ornamenty a vykládány drahými kameny. Greta a jiní pošahanci by měli radost, že se lidé vrací k přírodě. Jako vše znám Čechy, už někdo pracuje na náramku, který zaručí, že nepoznáme, jestli jsme se k někomu přiblížili. Z nedobře informovaných kruhů se mi doneslo, že minář s někým i samozřejmě a jeho noh sledi nakoupí tyto elektronické měřáky pro potřeby svých stálých a registrovaných demonstrantů. Koupí je zcela transparentně za peníze z tajného konta a před demonstrací je budou proti podpisu rozdávat a po demonstraci zase vybírat, jak se to dělá s brýlema v 3D kině. Ovšem v době demonstrací budou tyto měřáky vypnuty a po demonstraci zase zapnuty. To by tak hrálo, aby někdo ty demokraty omezoval. Ovšem při fotbalu budou zapnuty na plný výkon a navíc dovybaveny zařízením pro elektrošoky pro neukázněné diváky abychom měli jistotu a vyloučili, že se nás náhodou někdo dotkne, tak by řešením také bylo nechat se zalít do betonových rakví, ovšem vybavených příslušnými komunikačními prostředky pro zajištění přenosu těch správných názorů. Všichni se navzájem onáramkujeme. Tady zase někdo vynalezl něco, co sice nemá žádný kloudný účel, ale spoléhá se na hloupost lidí a na to, že si na tom namastí kapsu. Je až s podivem, kolik inovátorů se vždycky najde v okamžiku, kdy se začne mluvit o nějakém hlídání, omezování a strašení se navzájem. Obráceně to ale funguje jen velmi obtížně. No jo, no, není nad trh se strachem. Ale koukněme se na to střízlivě. Zase jedna zástěrka pro další a ještě sofistikovanější šmírování občanů, které se v tom humbuku hravě ztratí. Věta nakonec. Teď už jen žárovku na hlavu, která se rozsvítí spolu s akustickým signálem vždy, když budete mít plný močový měchýř. Vítejte ve světě bláznu. A klidně si mě kritizujte.